Existuje agentura Star Research nebo neexistuje podle Já vás? upřímně Proč čo, to jsem sdílíte ten, já jsem ten příspěvek ani upřímně čo, neviděl, ale... A vy jste ho sdílel na svém Facebooku, Tomio Okamura, lomeno SPD. Já tam mám 4 správce, ale já se k tomu, takže já se oni k tomu tam klidně přihlásím. Nějaké namalované já se nesmysly. K tomu klidně přihlásím. Viděl jsem, že Jaroslava Bašta tam má preference, odpovídající volebním preferencím SPD, podpořila i Trikolora a další strany. A mě, když jsem zpětně byl na to upozorněn, tak jsem říkal, ano, ta čísla jsou plus minus taková, která si myslím, že jsou pravdivá. Pane Okamuro, já jsem se vás ptal, jestli agentura Star Research existuje. Já si myslím, že neexistuje, nedohledali jsme ji. Možné to je, že neexistuje. Takže když si někdo namaluje PowerPointu sloupky, budou se vám hodit, tak je budete sdílet. Já vám to říkám. Ta agentura neexistuje. Já nevím, já ji neznám. Přiznal, a já neznám ani jednu výzkumnou agenturu. A vy jste přiznal, že tím pádem publikujete na své facebookové stránce, že vy tam publikujete klidně úplné výmysly. A v tom to není pravda. A v čem je to výmysl? A v čem je to výmysl, paní Richterová? Máte důkaz, že je to výmysl? Vy jste právě uznal, že ta agentura, jak říkala paní moderátorka. Já jsem neříkal, že neexistuje, já jsem říkal, že jestli existuje, já jsem říkala, že neexistuje a neexistuje. Ano, ano, by to říkala paní moderátorka. Tak znova. Prosím vás, teďka mi opravdu neskákejte do řeči, to už opravdu no, tak nesmíte si vymýšlet. Nevhodné. Vy jste zveřejnil úplný výmysl od neexistující agentury. Já nevím, jestli je to výmysl. Neskákejte mi do řeči. Teď se to dostává k milionům lidí. A já jsem se usmívala tomu, že vy vlastně si můžete já si myslím, zveřejňovat že je to pravda, cokoliv. A vaši lidé tak mohou konzumovat úplné lži.